doleva doprava. Hlavně důležité je ten přední běh, ten prostřední běhoun, jo, aby šel tak stejnoměrně na obou těch nájezdech, jo. Jo, to by mohlo být. Já vím, já se to nezapiju. A tohle natáčit, ne? Veď, co robím? Co robím? Pustíme? Tak to kontrolujte. Kdyby něco, tak řvěte na hlas. Jak vy, chcete hodit zpátky? Asi jo, co? No, ne, ho... oni tu peši a jim autem. Jedem pešo.